Ahoj děti, strana 11 je zakončena čtvrtým cvičením. Vyčtete zadání. A já nahlas přečti graficky znázorní a úlohu vyřeš. Pustíme se do toho společně. Budeme číst zadání slovní úlohy. Panu pokornému je 40 let. Stříčkovi Karlovi je 30 let. Kdo z nich je starší? Tak, vidím otázku, i hned přiskakuje pravítko. A já jsem zvyklý, že otázku podtrhávám červeně. Tak, a jdeme pokračovat. Jo, v zápise doplňujeme. Pan Pokorný, pan Pokorný, tady je informace stačí, když sem napíšeme 40. Strejda Karel, strýček Karel, tady, tady informace je zde. 30. No a máme to také graficky znázornit. Tak třeba si vezmu jinou pastelku. Pokorný, ale počkat, 100 roků, to vypadá, že je to po 10, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, jo, takže 40, 10, 20, 30, 40, až sem, 40 kusy sem napíšu a obtáhnu, no, a tady je jenom 30, tak to je sem, tak, a, obtáhnu. No tam jsem nahoře, jsem to mohl udělat přesněji. Dobře. No a už vidím na první pohled, že tady, co je větší. Výborně. Tak. A budeme porovnávat. Kdo z nich je starší? 40 vidím, že je větší než 30 a nemusím to jenom vidět, protože 40 jsou 4 desítky a 33 desítky. Tak 40 je větší než 30, to znamená, kdo z nich je starší. Pan pokorný je starší. Tak napíšeme odpověď. Pan, na začátku věty velké písmeno. Tak, a ze spoda zhoupneme se pan, pan, pokorný, jo, tady, tvrdé i pokorný, tvrdá souhláska, tak. Zase velké P. Jo, to jsem zapomněl, lidi, je to příjmení. Připomenout dole. Po. Kor. A je starší. Je? Kde je slovo starší? Tady starší. Pošem něké im měkká souhláska. S. Ší. Star, ší a nezapomenu tečku. Na konci věty. Tak, řešení. Tady ještě napsali let, asi myslím, že v zápise to nemusí být. Dobře, ale je to tady. Tak, pan Pokorný je starší, znázornění máme podobně, jenom to nemáme tak barevný. No a teďka už záleží na vás, jak se s tím vypořádáte vy. Tady je vzor, jak byste to mohli zvládnout.